Já si to strašně ráda obleču. Od dětství v ten chodím, od dětství, když jsme byli jako děcka jezdili na výlety, tak komisňáky a v sukňách v kroji jsme jeli a tela, ten batoh na záda, na chrbet, tak to řeknu polánžocky. A řeknu to jenom tak, hrozně ráda si to obleču, v nedělu normálně a třeba na pohřeby, ale jináž teda chodím v civilu. Ale strašně ráda a aj děcka, když byli malé, tak v ten chodili. Ráda si to nastrojím a strašně se mě to lúbí. Tyto mladí už v tém nebudou chodit. Co my starší, tak chodíme v tém jako do kostela. To pár chodí pořád jako v ten kroji, tak jak paní Zonigová, jako pořád. Ale ináč, jako já chodím aj za paničku. Lanžhot je hodně folklorní dědina. Ještě tam mladí lidi zpívají, tancují, chodí v kroji. Udržuje se to? Ano, to se pořád v Lanžhotě udržuje. Už teda méně, jak jindá. Jindá byly dvě hospody, na dvojno se tancovalo a v každé hospodě ze 30 párů a v čili, alebo aj víc, aj 50 vlastně. A v čilek je to teda v jednej hospodě tak. No a opravdu to trošku zahýňá už. Přihlásil nám, má na ten velikou zásluhu. Ona maluje třeba toto, ty mašle. Paní Štýrgová je malérečka vyhlásená. Ona to neřekne na sobě. Já maluju. Maluju mašle, šátky, žudra na barákách, na sklepách, viny. Tak to je moja práce, můj koníček veliký. Máte vy komu to předat? Má po vás třeba kdo to zdědit? No, velice ne. Já mám všecko mimo Lanžhot, za tím mám malou vnučku v Poštorni, tak ta za tím chodí. No a já zase ty kroje žehlila celý život. No, mimo kravína, x roku na kravíně a v důchodu jako se žehlila ty sukně, toto všecko, to já jsem jako žehlila, já to miluju, já v ten žiju. A když to někdo zesmí, já se teda strašná folkloristka toto a na Lanžhot nesmí nikdo nic říct. Já rostu, naše děcka se mi smějí, ale já teda chodím aj do obchodu takto. Jedině, doma chodím v šatovce, to nás kazili jezeráci, my jsme chodili dojít sukně, můžete si vypadat, jak to vypadalo kolem dobytka. Jsme byli zalískané aj s ušima, tak nás začali dávat šatovky, tak jsme si na to zvykli, ale můj muž na to nadával, tento nemohl vidět tu šatovku, sukňu zástěru, kacabaju.